Dobrý večer. Dneska máme 5. prosince. Svátek má Jitka. Na svatou Jitku pozor na díru v lítku. Tak prosím vás, to je pravděpodobně pro violončelisty. Dávejte si bach na ten bodec. Strašně se nám teďka množí případy s tou dírou v tom lítku. Plní se nám nemocnice už, tak prosím vás, myslete na to, a když tak si ho nevydělávejte ten bodec z toho čela, ať nemáme plný nemocnice. Díky. Ale ta tráva.